Dobrý den, moji milí příznivci, sledující a nově příchozí. Moje jméno je Kormidlo života a přicházím s výkladem na léto pro všechna znamení zvěrokruhu. A hned můžeme začít. Mám tady Lenormandky, moderní tarot, karty sebelásky, karty posvátné síly. Na závěr nějaké duchovní poselství. Takže můžeme začít. Kartičky jsem si očistila, předpřipravila, můžeme začít beránkama. Takže milí beránci, co vás čeká v letních měsících, červenci a srpnu 2026. Rybičky, tak můžou být i přísun peněz. A ještě potřebuju 2 kartičky, emoce, to může znamenat hojnost, tady srdce a medvěd. Takže je láska od nějaký starší osoby, výše postavené osoby. A je tady slunce, takže tam pozitivní energie. Takže doplníme si kartičky pro beránky na měsíce červenec a srpen. Takže poprosím pro kartu ryby, srdce a medvěd. Takže tady máme 2 mečů, bude tady nějaké rozhodování. 3 pohárů, tak to může být i nějaká milá společnost. Tady se někomu něco hroutí, nějaká nečekaná změna. To může taky značit. A poslední soud, spravedlnost. Ale může se taky stát, že někdo si bude chtít vyhodit z kopítka nebo bude mít 2 potenciální partnery a ten stávající vztah ztroskotá, může se rozpadnout a může přijít nějaký rozchod nebo nějaký jiný rozuzlení spravedlivý. Takže pro každého něco jiného, no. Protože tady i nějaké rozhodování, kterým směrem se pustit, jestli teda opustit ten stávající a jít do nového vztahu třeba, tak může se vyskytnout nějaká letní láska pro někoho, pokud pojedete třeba na dovolenou, budete si chtít vyrazit s přáteli, můžete tam taky někoho potkat. Tak zeptáme se, co máte pro sebe udělat v letních měsících, milí beránci. Co mají pro sebe udělat beránci? No, teď je na řadě partnerství, to vám ještě ukážu na kameru, protože teď jsme se bavili o vztahu. Partnerství je oblast, kde čerpáme životadárnou energii, nebo ji naopak můžeme ztrácet. Co teď potřebuje oblast partnerství? Tak co, zůstat nebo odejít? A tady zase, dovol mu jít za svým štěstím. Osvoboď se ze starých pout a i ty jdi dále. Přesto, co ti stále dává být na něm závislá nebo závislý. Jak to může změnit? Tak se zeptáme ještě na nějakou radu z kartiček posvátné síly pro beránky. Tak zeptáme se jednu kartičku, poprosím. Pomoc andělu. Pokud nebudete si vidět rady, tak poproste své strážné anděly, ať vás vedou tou správnou cestou. Je tady bezpodmínečná láska. Taková by měla láska být. Bez podmínek. Přijetí toho druhého, jaký je. Takže tolik by bylo pro vás, milí beránci. Užijte si hezky léto a budu se na vás těšit v září. Mějte se moc hezky. Nashledanou. Takže já půjdu na býky.
Milí bíci, jenom si očistím kartičky. Bude to výklad na letní měsíce, červenec, srpen. Mám tady kartičky sebelásky, kartičky posvátné síly. Tak, ty si nechám na konec. Pak je tady moderní tarot. Ten možná znáte i z jiných výkladů. A květinové lenormandky. Se mi to přišlo takový vhodné na ty letní měsíce. Takže zeptáme se na býky. Milí býci, co vás čeká v létě? Poprosím 3 kartičky, průběh léta pro býky. Tady nějaká cesta, posun, ve štěstí. A můžete to být vaše osobní karta nebo vaší partnerky. A je tady nějaké ukončení rakev. Takže se zeptáme ještě pro doplnění. No, tady ta vypadla, taky nechám. Páže mincí, může to být nějaká nabídka. Možná pojedete na nějakou dovolenou. Nebo se nějak posunete třeba pracovně. Takže ještě poprosím 2 kartičky k kartě Jetel a dáma. Tak. Tady je zase kormidla. 2 kormidla dokonce, 2 mincí. Jo, kdyby 2 nabídky taky, ale zase je tady loď. Už teda ve vlnách. Zase nějaký ten posun. 3 pohárů, nějaká oslava, sešlost, přátelé. A 10 holí. Taková nějaká únava, ale už končí. Taková nadměrná zátěž. Možná, že se nad něčím trápíte. Možná, že byste chtěli i někam jet. Máte hodně povinností. No, tak snad to vám to vyjde. Takže si přejeme jen to nejlepší, aby vám ta dovolená nebo ten posun vyšel, abyste si odpočali. Zeptáme se, co byste měli pro sebe udělat, milí býci, v letních měsících. Prosím 1 kartičku. Ujasnění si priorit. Jasné záměry utvářejí jasno v životě. Vždy je dobré soustředit se na pár věcí, než řešit všechno najednou. Co je pro tebe teď nejdůležitější? Taky mi to přijde, že si na sebe berete toho moc a teď nevíte, co dřív. Jestli práce nebo dovolená, jestli si dovolíte mít to volno. A na konci balíčku je božský relax, tak se asi rozhodnete správně. Co byste měli pro sebe udělat, jsem se ptala. Trávit čas ve své vlastní společnosti je blahodárný způsob, jak načerpat sílu a klid. Co rád děláš a víš, že tě to sklidňuje. Takže tak. A ještě 1 radu na závěr. Tady jsem se mi zamíchala. To je 1 kartička. Takže zamícháme. Soucit. To znamená, že byste měli mít soucit i s ostatními, ale i sami se sebou. Buďte k sobě laskaví. Takhle bych to přeložila, ten význam té kartičky. No a zase na konci balíčku je pomoc andělů. Povolejte si na pomoc anděli, ať vám poradí, co máte dělat, pokud na ně věříte. A takhle by se s váma rozloučila, milí býci. Takže mějte hezké léto, ať si ho užijete, odpočinete si a budu se na vás těšit zase v září. Naschledanou. A já půjdu na blížence, očistím si akorát kartičky.
blíženci. Takže jako první jsem si pro vás připravila lenormandky květinové, že se to hodí pro ty letní měsíce. Pak mám tady moderní Lenormand. Ještě tady mám kartičky sebelásky a na konci nějaká rada od duchovních průvodců. Kartičky posvátné síly. Tak a můžeme začít. Tak, milí blíženci, co vás čeká a nemine v létě. Poprosím 3 kartičky pro blížence. Zase rybičky, hojnost, penízky, ale i city a zase láska. Takže hojnost citů, tady věž. Může se to projevit i do úředních záležitostí, takže uvidíme, je to nečekaný. Stane se něco nečekaného, možná i žádost o ruku. Doufáme v to nejlepší. Tak poprosím o doplnění kartiček. Kartu ryby, srdce a věž. No, král mečů. Král mečů může být muž vzdušného znamení. Je to váha, blíženec, vodnář, nebo nějaký logicky uvažující muž, nějaký vědec třeba, co uvažuje logicky, je dobrý řečník. 9 mečů, tady nějaký trápení, nějaký mrzutosti, vy se dá něčím trápit, ale tady páže holí, takže to značí nějakou akci. Nebát se toho. A svět, ukončení. Může být i ukončení toho trápení pro někoho. Pro někoho může být úřední záležitost i třeba rozvod. No, pro každého něco jiného. Třeba něco nečekaně skončí, nebo se může nějaký vztah stát se oficiálním. Ale jsou tady nějaké tíživé myšlenky. Nad něčím se jako kdyby hodně trápíte. Ale tady jako naznačuje zase novou akci. Nebát se toho, srdečných záležitostí, jít do toho po hlavě. No. Takže uvidíte. Zeptáme se, co byste měli pro sebe udělat, milí blíženci, v létě. No, ty mi vypadly teda, tak to nechám tak. Takže ujasnění si priorit. A víte, co chcete. Síla ženského principu. Takže tvoje situace potřebuje uvolnění a přijatí změny. A vše potřebné už víš i máš. Na jednom místě tě nic nedrží, nic, pouze ty sama. Čekat na něco je iluze. Teď je ten čas vyrazit. A vdechni život svým snům. Snít je božské, plnit si sny je lidské. Někdy je dobré si sny napsat na papír, vede to k jasnosti a motivace. Jaký sen víš, že si teď plníš? A na konci balíčku je relax. Dopřejte si oddech. A nějaká rada na závěr. Milí blíženci, co vám radí průvodci. Zase soucit. Mějte soucit se sebou i s ostatními. Osobní síla. To vám ukážu, to je moc hezká kartička. Takže se ničeho nebojte, jděte do akce.
i kdyby to mělo přijít tak i tak, dobrém i v tom špatném třeba přijde něco lepšího. Takže může přijít nějaká nečekaná žádost třeba o ruku. Oficiálně můžete vstoupit do nějakého svazku, anebo se rozhodnete odejít a jít si za svými sny. Takže se ničeho nebojte. Pro každého je tam nějaká jiná situace, kterou teď zrovna řeší, ale kartičky vám jako kdyby vás pozbuzují v akci, abyste šli za svými sny, ničeho se nebáli. Život je změna. Takže tolik by bylo pro vás, milí blíženci. Já se s váma loučím a budu se těšit na vás v září. Naschledanou. A já půjdu na raky. Milí radci, očistím si kartičky. Mám tady Lenormandky, Tarot, kartičky sebelásky, a kartičky posvátné síly. Takže jdu na vás, milí radci. Ne. Jo, říkám to dobře. Jo, milí radci. Takže poprosím, co vás čeká v měsících červenci a srpnu. Hád. Tak nějaká starší žena by to mohla být. Uvidíme, jestli ta liška bude pozitivní nebo negativní. No, nějaká faleš tam je, nebo i vychytralost uvidíme. A tady je ale karta rakve, tak by to mohlo skončit, ten její vliv. Takže uvidíme. Poprosím o doplnění kartiček. K kartě had, medvěd a liška. Dvojka holí. Nějaký rozhodování tam bude. Desítka holí, nějaký přetížení tady, ale je to společnost. Eso pohárů. Eso pohárů, ale sebeláska. A někdo vám může nabízet eso poháru jako nabízet lásku. Tak kdo ta je přetížený? No, řekla bych nějaká starší osoba, žena. Já se ještě takhle rozložím ty kartičky, aby si byla tak nějak trošku jistá, o co půjde. Nevidíte nějakou jistotu v nějakom vztahu, jako kdyby. Je tady nějaká přetvářka, nějaký iluze. No, teď abyste nenalítli někomu, kdo vám bude někdo něco nabízet, nějaký city. Abyste nenalítli. Musíte být opatrný. Abyste třeba nezahodili svoje jistoty, třeba z nějakého vztahu. Nenechali se oslnit někým jiným. Nějakýma falšnýma iluzema nebo slibama
od někoho jiného. Buďte prostě opatrní a postupujte pomalu. I kdyby vám někdo něco nabízel, důvěřuj, ale prověřuj. Takhle mě to napadlo tady z toho výkladu. Pokud někdo je sám nebo je zadaný a bude se seznamovat, tak prostě, aby byl opatrný, neřídil se do toho vztahu nějak po hlavě. Tak, tolik bych asi k tomu výkladu řekla. Takže zeptám se ještě, milí radci, na jakou radu pro vás na léto 2026. Všechno je tvým odrazem. Co uvnitř tebe nejvíce žije, to kolem sebe vidíš. Svět je naším odrazem, ať se nám to líbí nebo ne. Jak se ti líbí tvoje zrcadlo? On se říká, že prostě jak o někom smýšlíme, nebo jak se cítíme, jak si věříme, nevěříme, tak to se nám odráží i v tom vnějším světě. Ještě tady je na konci balíčku kartička ušlechtilo klidu. Každé drama, boj či negativita tě připravují o sílu. Začni volit takové situace, které ti navodí klid. Co tě vždy dokáže uklidnit? No, určitě zkuste být chvíli sami. Relaxujte. A budete mít aspoň čas přemýšlet. Co dál? Zeptám se ještě nějakou radu nakonec. Pro raky. Děkuju. Zvuk. Takže dobře poslouchejte, co k vám přichází. Analyzujte informace. Nebo může vás uklidnit i zvuk, hudba. Pro někoho afirmace. A tady je strom života. To naše zdraví, nějaké naše jistoty. Takže abyste si zachovali ten svůj klid, je dobrý se stáhnout občas takhle do samoty a v klidu si popřemýšlet. Takže tolik by bylo pro vás, milí radci. Mějte hezké léto a budu se na vás těšit v září. Naschledanou. Já jdu na lvy. Milé lvy. Očistím si kartičky. Mám tady pro vás květinové lenormandky. Moderní tarot. Kartičky sebelásky. A karty posvátné síly. Začnu lenormandkama. Milé lvy, co vás čeká v létě, červenci a srpnu. Děkuji. Poprosím 3 kartičky. Hora, nějaké překážky, kříž, osudem daný a dopis. A tady karta psa, přítel, kolega, syn, prostě někdo z vašeho blízkého okolí. Můžete dostat nějakou osudem danou zprávu, která bude pro vás nějakým způsobem zatěžkávající nebo vám způsobí nějaký problémy. Uvidíme, co dál nám řeknou kartičky. To nám vypadlo, tak to nechám. Poustevník. Páže holí.
Pětka mečů, nějaký rozhodování. To je rytíř poháru. To bude nějaký citlivý muž, romantický. No, je k vám na cestě nějaká takováhle zpráva od nějakého muže. Může být někde v horách, nebo bude rád sám. Může to přijít i nějaký poznání, nějaký, co vám úplně nebude z toho dobře. Budete si dělat starosti kvůli něčemu. A tady přijde prostě nějaká osudem daná zpráva, která vás postaví před nějaké rozhodnutí. A může právě přijít od toho muže. Může to být i někdo ve vodním znamení, ryba, štírák. Takže zeptáme se, co radí kartičky v letních měsících. Co byste si měli pro sebe udělat? Splynutí s časem. Kontrola je velmi svazující. Když se ji pustíš, zjistíš, že řešení je zcela na snadě. Vše se pak vyvine tak, jak má. Co nastane místo kontroly. Takže nechte věcem volný průběh. Nemůžete mít všechno pod kontrolou. Tady je kartička odpusť svému mladšímu já. Každé rozhodnutí, jaké jsme v minulosti učinili, bylo to nejlepší, jaké se mohli v danou chvíli volit. Co si potřebuješ odpustit? Toť otázka pro vás. Ještě nějakou radu pro lvy poprosím na léto 2026. Změna. Přichází nějaká změna do vašeho života. Na konci balíčku je svoboda. Takže si to přeberte podle své situace. Nastává čas svobody pro někoho. Osvobodí se od starých vztahů, vzorců nebo někoho, kdo prostě už asi nemá v tom jeho životě co dělat. Nebo se může taky něco vyjasnit. No. Pardon. Nějak mě něco zaskočilo v krku. No, tak se nechte překvapit, co to bude za zprávu. Co vám přijde. Co to pro vás bude znamenat. Takže takhle to mají lvy a já jdu na panenky. Takže milé lvy, mějte se moc hezky a budu se na vás těšit v září. Nashledanou. Takže milé panenky, jdu na vás. Očistíme si kartičky. Mám tady kartičky sebelásky. Kartičky posvátné síly. Ty nechám na konec. Mám tady květinové Lenormand. A mám tady moderní tarot. Takže jsem sama zvědavá, jak to dopadne to léto. Tak si zamícháme karty a uvidíme, co nám ukáží na léto 2026 pro Pany. Poprosím 3 kartičky. To je nějaký muž, mraky a klíč. Může to být vy nebo váš partner. Jsou tady nějaké starosti, ale na konci je karta klíč, takže se to rozuzlí, ty starosti, nějaké řešení to tam mít bude, tady park. Takže tam už je to pohoda.
Takže zeptáme se na doplnění kartiček. 4 pohárů, 2 holí a velekněžka. Tak přijde nějaký poznání, nějaký úspěšný řešení situace. A tady je park a poslední soud. No. Takže se může to týkat i nějaké společnosti nebo dovolený. Padne to konečné rozhodnutí, že ten muž, ten tazatel nebo váš partner něco nechce vidět. Nějaký rozčarovaný je, má tady nějaké starosti, stojí před rozhodnutím, ale nakonec je tady klíč a nějaký poznání. Nebo pozná nějakou takovou duchovně založenou ženu. Tady je kartářka vyloženě na tyhle kartě, takže si může požádat i o pomoc někoho jiného. Tak. Já se zeptám, co by měly vědět panenky, nebo co by měly pro sebe udělat panenky v létě 2026. Teď je na řadě partnerství. Partnerství je oblast, kde čerpáme životadárnou energii, nebo ji naopak můžeme ztrácet. Co teď potřebuje oblast partnerství? Síla mužského principu. Mužský princip je o řádu, logice a akci. Tvoje situace potřebuje reálné konání a rozhodnost. Jaké akci si teď veden nebo vedená? Bude to o tom muži, no, tady ten měsíc. Buď se to vy nebo váš partner, se kterým něco řešíte. Vypadá to, že se bude jednat o vztah. Zůstat, odejít třeba, nevím, co řešíte teď zrovna v oblasti partnerství. Můžu se ještě podívat, jestli tam něco není v těch kartičkách. Dále tady nějaký tajemství, tady královna pohárů, kterou ještě třeba neznáte. Je tady karta blázen, nějaký začátek nový. Je to pohyb vpřed a bude to jako asi dalšího trvání, takže chvíli to potrvá. Ale může tady být pro někoho nový začátek, i třeba v oblasti vztahu. Tak se nechte překvapit. Ještě nějakou radu na závěr. Energetická rovnováha. Iluze. Mně přichází takový poznání, že, nebo vnuknutí, že asi by měl být rovnováha mezi přijímáním a dáváním. Abyste si nedělali iluze. Aby to bylo v tom vztahu vyrovnané. Mělo by to tak být. Rovnováha mezi přijímáním a dáváním. Nastolit nějakou rovnováhu, nebo pokud to nejde, tak asi to není ten správný vztah pro vás. Takže tolik by bylo pro panenky. Doufám, že jsem vás nějakým způsobem nezarmoutila, nebo třeba si to potřebujete ještě projít v hlavě. Takže, ale říkám to, co vidím, nebo co vnímám, takže nejvíc, co řešíme, jsou vztahy. A rovnováha by tam měla být.
Takže tolik by bylo pro panenky. Mějte se moc hezky, užijte si léto dle možností a uvidíme se zase v září. Naschledanou. Já půjdu na váhy. Milé váhy, vítám vás u letního výkladu. Očistíme si kartičky, mám tady kartičky sebelásky. Pak karty posvátné síly. Moderní tarot. A květinová Lenormand. Takže hned se do toho pustíme. Co vás čeká a nemine v létě 2026? Milé váhy, poprosím 3 kartičky. To je nějaká věž, něco se bortí nebo nějakou úřední záležitost, rozcestí a nějaký dopis. Ale je to ve štěstí, tak doufejme, že to dobře dopadne. Poprosím o upřesnění významu těch karet. Tak to nechám, když to vypadlo. Je tady nějaká 2 mečů, rytíř poháru a dopis. Královna poháru. Svět. Nějaké ukončení, nějaké záležitosti. Takže nějaké rozhodování ohledně té úřední záležitosti. Ale vypadá to, že se to bude jednat v oblasti citu. Může přijít zpráva od královny poháru, což je žena ve vodním znamení, rak, štír, ryba. A je to ve štěstí. Takže může být i nějaký úřední oznámení. No, nechte se překvapit, o co půjde. Nevím, čeho by se to mohlo týkat. Teď mě zrovna žádný příklad nenapadá. Co byste měli pro sebe udělat v létě? Je tady síla meditace. Meditace je cestou ke klidu a vědění. Pomáhá nacházet ty správné odpovědi a posiluje psychiku. Jaké téma meditace by ti nyní mohlo pomoci? A božský relax. Takže odpočinek radí kartičky. Být v klidu. Zeptáme se na nějakou radu na závěr pro váhy. Zvuk. Co by vám mohlo pomoci? Hudba, mluvené slovo. Nějaká meditace, to může být i meditace. Je tady svoboda. Přichází svoboda. Budete se cítit svobodní. Takže je to ve šťastným ukončení nějaké záležitosti. Vypadá to, že se to týká citu. No, nechte se překvapit, milé váhy. Tak, hodně štěstí a budu se na vás těšit příští měsíc. Spíš v září, neslibuju. Takže se mějte hezky. Naschledanou. A já jdu na štíry. Tak pro váhy to bylo docela rychlý teďko. Tak uvidíme, co budou mít štíři.
Takže máme tady kartičky sebelásky. Máme tady kartičky posvátné síly. Očistíme je. Máme tady květinové lenormandky. Tak. Máme tady moderní tarot ještě. Tak. Takže začneme lenormandkama, milí